trenér Čulka z Němce, v rohu modrý. V ringu zase vidíte hlavního rozhodčího Marka Navrátila z Brna. Jinak jsme rádi, že vás můžeme přivítat na tomto potujetí ve Vsetíně, kde má boxerský sport velkou tradici, ať už to bylo za závodného Vlastu Občíze anebo Lažeka. Borci střed. Sekundanti, ringvolný, prvé kolo. Trenér, co říkáte? Katastrofa. Takže borci, pravidla hovoří jasně, to počítání utkání v této váhové a věkové kategorii končí. Vítězí na body Rok Červený, Ondřej Danko. Na body ale nestřelil. Ondřej Danko je ročník 2000 a jeho kolega je Kuková.